Analytická geometrie propojuje naprosto úžasným způsobem geometrii, to znamená obrazce, které vidíme všude kolem nás, jako je třeba tato téměř kružnice, s algebrou, to znamená třeba s rovnicemi a nerovnicemi a obecně vlastně s výrazy, kde máme nějaké neznámé, nějaké třeba x, y, že výrazy, které, za které prostě můžeme dosadit nějaké hodnoty, abychom dostali konkrétní z obecného. A co je na tom právě to krásné, je to, že problém, který vypadá, že byste se museli nakreslit, abyste to vyřešili, jako třeba hledání průsečíku dvou kružnic, lze převést na řešení nějakého algebraického problému, jako třeba právě řešení dvou soustav, tedy soustavy dvou rovnic a dvou neznámých. No ale abychom se k tomu něčemu takovému mohli dostat, musíme napřed být schopni kružnici vyjádřit. Vyjádřit právě pomocí neznámých. Napřed si musíme umístit do souřadného systému, systému souřadnic. A kružnice je charakterizována jednak středem, který má v rovině, že dvě souřadnice, které jsou značím M, N. Toto je středník, měl být tedy M, N. A pak také poloměrem. Takže poloměr je nezáporná, tedy kladná hodnota, označíme si R. A kružnice je tedy vlastně množina všech bodů, označíme si je třeba A, tady tento bod se označíme jako A, a všechny ty body musí mít je to množina všech bodů, které mají od středu S stejnou vzdálenost R. Takže to množina všech takových bodů třeba A, jejich vzdálenost od středu je rovná R. A když se na to tady podíváme, jak to máme, máme tady vlastně tři neznámé hodnoty, M, N a R, takže zřejmě právě tyto hodnoty by měly nějak v tom vyjádření vystupovat, ale musíme si uvědomit, že přestože jsem řekl neznámé, tak pokud budeme mít konkrétní hodnotu, tak to jsou ty známé hodnoty. To, za co budeme moct dosadit libovolné hodnoty, abychom dostali nějaký konkrétní bod na kružnici, tak ty si označíme právě obecně xy. To bude tedy souřadnice bodu, xy budou souřadnice bodu, který leží na kružnici. A jediné, co k tomu budeme potřebovat, je Pythagorova věta. Protože máme tady nádherný pravouhlý trojúhelník, tady tento pravouhlý trojúhelník, jehož všechny délky všech stran jsme schopni docela pěkně vyjádřit. Takže se podíváme, třeba tady ta strana, která tady ta dolní strana. Tento bod má x souřadnici x, že? To je ten, vlastně je to stejné jako ten náš xová souřadnice do našeho bodu A, x. A tady máme x souřadnici m. Je to v podstatě, když bychom to nanesli na osu x, ať je to lépe vidět, tato vzdálenost. A ta je x méně m. Je to v absolutní hodnotě proto, protože to musí být kladná hodnota, je to vzdálenost. I kdybychom brali ten bod A tady, tak x méně m by třeba bylo záporné, tak musíme vzít absolutní hodnotu. Tak abychom měli tedy kladnou vzdálenost. Vzdálenost musí být kladná. No a čemu se rovná tato vzdálenost? No, zase analogicky odečteme ypsilonové hodnoty, ypsilonové souřadnice bodu A a bodu S. Čili tato vzdálenost, napíšu to sem, je v absolutní hodnotě ypsilon méně n. Ypsilon méně n. Zase odčítáme pouze ypsilonové hodnoty bodu, ypsilonové souřadnice bodu A a bodu S. No a teď už tady známe všechny délky stran pravouhlého trojúhelníka, tady toho oranžového pravouhlého trojúhelníka. Takže použijeme Pythagorovu větu, která nám říká, že druhé mocniny délek odvěsen jsou rovny druhé mocnině délky přepony. Takže první odvěsna je x méně m a když ji umocníme x méně m na druhou, my můžeme odstranit tu absolutní hodnotu, protože když máme druhou mocninu, tak ta bude že vždycky kladná. Můžete se také představit tak, že absolutní hodnota s x méně m je podle toho, jestli je x méně m kladné nebo ne. Když je x méně m kladné, tak
absolutní jednota je vlastně rovna x méně m. No a když je absolutní jednota záporná, tak pak je vlastně rovná výrazu méně 1 krát x méně m. Že? Ale pokud děláte absolutní hodnotu z tohoto výrazu, tak když umocníme x méně m na druhou, to je jasné, že dostaneme tady toto. No ale když umocníme tento výraz na druhou, tak je to stejné jako umocnění minus jedničky na druhou krát x méně m na druhou. A méně 1 na druhou je prostě 1. Takže dostávám zase x méně m na druhou. Já to tady teďka smažu, aby nám to nezavazelo. A vrátíme se zpátky k tomu pravouhlému trojúhelníku, takže my jsme vyjádřili jednu stranu, no, druhou mocninu jedné strany, a teď potřebujeme ještě druhou mocninu druhé odvisny, že? Máme jako by A na druhou plus B na druhou, to celé se má C na druhou, takže druhá mocnina druhé odvisny je y méně n to celé na druhou. Y méně n je odvisna a druhá mocnina je y méně n na druhou. A to se má tedy rovnat r na druhou. A tím jsme hotovi. Toto je rovnice, takzvaná středová rovnice kružnice, a to proto, že z ní vidíme střed. A uvědomte si to, že jediné, co je neznáme, tady je x, y. M, n jsou hodnoty, jsou souřadnice středu a r je poměr. Takže třeba taková rovnice by mohla vypadat, nějaká konkrétní by vypadala třeba. A můžeme tady tu, co máme nakreslenou, když náš střed má souřadnice 4 a 3. 4 a 3. A poloměr je roven asi 2. Takže poloměr máme 2. Takže rovnice by pak vypadala x méně 4, kde čtverka je vlastně to naše m, je to xová souřadnice středu, na druhou, plus y méně 3, to celé na druhou, se rovná a r na druhou bude 4. A můžeme to schválně tady vyzkoušet na nějakém bodě, takže tento bod vypadá, že má souřadnice tedy 4, 1, to bod třeba B má souřadnice 4 a 1. No a když si dosadíme do naší rovnice, dostaneme 4 minus 4 na druhou, což je 0, plus 1 méně 3, to celé na druhou, 1 méně 3 méně 2, to celé na druhou, a to se rovná čemu? 0 plus méně 2 na druhou je 4, a to se opravdu rovná tedy r na druhou, nebo rovná se tedy našemu číslu, což je vlastně poloměr, umocněný poloměr, že? Takže jednou, že když chceme vyzkoušet, jestli nějaký bod leží na té kružnici, tak jenom dosadíme jo x a y souřadnici, a jestli se to rovná té pravé straně, tak pak ten bod na kružnici leží. Naopak, kdybychom vyzkoušeli třeba bod, který tam neleží, třeba tady máme bod 2, 1, tak to už nevíde, že? Protože 2 méně 4 na druhou, 2 méně 4 je méně 2, to celé na druhou je 4. A 1 méně 3 je méně 2, to celé na druhou je zase plus 4, to je 8, a to se nerovná čtverce, že? Takže tenhle ten bod určitě na naší kružnici neleží. No. A teďka se zkusme takové nějaké běžné úlohy, které se tady tohle týkají. Třeba ne vždycky musí ta kružnice nemusí být zadaná takto, protože představte si, my můžeme vlastně ty závorky roznásobit, že? A někdy bývá ta úloha zadaná tak, že máme právě roznásobený tvar, 4x na druhou třeba plus 4y na druhou méně 16y méně 9 se rovná 0. A teď tedy to má být rovnice kružnice, což z tohoto právě ještě není poznat, jestli je nebo není. A máme zjistit, pokud tedy je, tak jaké jsou souřadnice středu, no ne kružnice, a jaký má poloměr. Takže my potřebujeme tento tvar převést na právě takovýto tvar. Takže asi už vás napadá, že použijeme doplnění na čtverec, že? Protože my vlastně potřebujeme dostat ten tvar, kde bude x minus n to celé na druhou. A protože koeficienty tady vlastně u x, když bychom to roznásobili, byla jednička, tak nejlepší způsob je vydělit celou rovnici čtverkou. Dostáváme x na druhou plus y na druhou méně 4y méně 9 čtvrtin se rovná 0.
No a my vlastně X se vyskytuje jenom v té druhé mocnině, takže to je docela v pohodě. Mohli bychom to napsat třeba jako X méně 0, to celé na druhou, že? Což je to též. No trochu zajímavější je to s tím Y. My potřebujeme Y, teď tady bude minus nebo plus, bude tady minus, že? Protože bude potřebujeme záporné. Nějaká hodnota, to celé na druhou, chceme, aby nám tam vznikl člen minus 4 na druhou. Takže když tu, musíme tu hodnotu tady vidět dvěma, protože když podle vzorce budeme y méně 2, to celé na druhou, umocňujeme to dostaneme y na druhou a teďka méně 2 ab, jako kdyby tady máme a y a 2, takže minus 2 krát y krát 2, že právě minus 4y, že tady tento člen minus 4y jsme potřebovali dostat, minus 4y. No ale teďka vlastně, když to umocníme, tak dostaneme ještě tady plus čtverku. To jsme tady neměli, takže teďka musíme odečíst. Takže důležité je to, že tady v té naší původní rovnici y na druhou minus 4y jsme vlastně nahradili y minus 2 na druhou minus 4. Ta minus čtverka musí být, abychom se zbavili té plus čtverky, která nám vznikne umocněním y minus 2. No a nesmíme zapomenout na poslední člen minus 9 čtvrtin. No a to jenom upravíme, takže x minus 0 na druhou napíšeme x na druhou, samozřejmě jenom to je jednodušší. Y minus 2 to celé na druhou. No a na druhou stranu, tady měla být samozřejmě se rovná 0. Na druhou stranu převedeme a máme 4 plus 9 čtvrtin. Přičemž čtverka se dá zapsat jako 16 čtvrtin. Takže 16 čtvrtin a 9 čtvrtin je dohromady 25 čtvrtin. No a my bychom to chtěli zapsat ještě, nebo takhle, když bychom hledali tedy střed, tak střed bude jaký? Bude 0, 2, je? Protože x, když máme x minus 0, x minus 0, tak minus 0, 0 je to naše m-ko, co máme tady. A minus n, takže minus 2, dvojka. Jo, pozor na to, není to minus dvojka, ale je to dvojka. Musíte jako kdyby ten, musíte dát pozor na to, že tady musí být y minus. A teďka je ta souřadnice. Takže střed má souřadnici 0,2. A jaký je poloměr? My víme, že r na druhou je 25 čtvrtin, takže odmocníme a víme, že poloměr musí být kladný, čili to bude 5 polovin. No a tím jsme tuto úlohu vyřešili. Pokud by se nás tady ptali na střed, tak řekli bychom, že střed má souřadnici 0,2 a poloměr má velikost 5 polovin. No a podívejme se ještě na jeden příklad. A ten zní takto. Máme danou zase rovnici kružnice x na druhou plus y na druhou, ale tentokrát parametricky. Tam nějaký parametr p. Tady je 2px plus 4y plus 8 se rovná 0. Máme zjistit, kdy tedy tento výraz je kružnicí a kdy ne. Protože tady si právě pěkně ukážeme, že ne vždycky je zápis, kde máme nějaké x na druhou, y na druhou je kružnice. Důležité je, že aby to vůbec byla kružnice, tak ty koeficienty tady u x na druhou a y na druhou musí být stejné. V podstatě to můžeme vydělit tak, abychom dostali právě, jak jsme, tady my jsme měli 4x na druhou plus 4y na druhou, tak jsme to dělali čtverkou a měli jsme kdyby nějaký takovýto tvar. Takže teď zase použijeme doplnění na čtverec a dostáváme x plus. A teď my chceme, abychom dostali po umocnění 2px. Takže 2p vydělíme dvěma a dostáváme p. X plus p to celé na druhou. Což se dá, že ho zapsat jako x na druhou plus 2px plus p na druhou. Takže pokud chceme nahradit tyto dva členy x na druhou plus 2px, tak nestačí jenom psát x plus p to celé na druhou, musíme ještě odečíst p na druhou. Musíme ještě odečíst p na druhou, abychom se zbavili tady tohoto členu. No, takže tím jsme vyřešili x. Teď se podíváme na y. Máme y na druhou plus 3y, takže bude plus y a zase 4 lomeno 2. Takže plus 2 na druhou. Zase y plus 2 na druhou je vlastně y na druhou plus 4y plus 4, takže my musíme odečíst čtverku. Když odečteme čtverku, dostaneme vlastně tady toto y na druhou plus 4y. No a ještě tady máme plus osmičku, takže plus 8 se rovná 0.
No a teďka to převedeme do nějakého tedy lepšího tvaru. Takže x plus p to celé na druhou a y plus 2 to celé na druhou a ostatní, to všechno ostatní převedeme na druhou stranu. Takže plus p na druhou a tady máme plus 4 plus, minus 4 plus 8 se dá napsat jako plus 4, že p na druhou minus 4. Odečetl jsem od obou stran rovnice tedy minus čtverku a k obou stran jsme přičetli p na druhou. Teď, tento člen je vlastně poloměr a poloměr, nebo poloměr na druhou, čili r na druhou se rovná a p na druhou méně 4. A potom tedy r, poloměr, když odmocníme, tak můžeme zapsat, poloměr bude roven absolutní hodnotě, poloměr musí být kladná hodnota, že tu je absolutní hodnota z p na druhou méně 4 a možná to uděláme ještě tak, že to vrátíme, ať je trochu přehlednější. My víme, že aby to byla tedy rovnice kružnice, tak tato hodnota musí být kladná, protože poloměr musí být kladný, tak i poloměr na druhou musí být kladný. Takže pokud by nám tady vyšla záporná hodnota, třeba minus 3, tak to není rovnice kružnice. Dokonce ani kdyby nám vyšla 0, tak to není rovnice kružnice, by byl vlastně bod. No a my tedy víme, že tohleto je právě to r na druhou a musí to být větší než 0. Takže když přičteme koudu stranu rovnice čtverku, dostáváme p na druhou je větší než 4. No a po odmocnění právě dostáváme, že absolutní hodnota z p je větší než 2. Takže pro tyto hodnoty parametru, kdy je jeho absolutní začíná žvát, což by se dalo zapsat také jako od minus nekonečna do méně dvojky a sjednocenost s intervalem od dvojky do plus nekonečna, tak právě pro tyto hodnoty se jedná o kružnici. Jinak se o kružnici nejedná.